Zdravím vás z divoké Šárky, která se nachází na Praze 6. Nedaleko od Cudnovy nabízíme byt v prodeji 2+KK. Ještě než se do bytu ale půjdeme podívat, pojďme se podívat do okolí, kde můžete společně s rodinou či přáteli trávit čas. Krajina divoké Šárky je velmi krásná a romantická a jen těžko lze uvěřit, že je součástí velkoměsta. Je to krajina se strmými skalami, rozsáhlými lesy a loukami. Divoká Šárka patří mezi nejznámější a nejnavštěvovanější pražské přírodní lokality a je tradičním výletním místem Pražanů. Je také velmi oblíbená cyklisty. V létě je zde možné navštívit dvě koupaliště, Džbán a Divoká Šárka. A já tady mám pro vás nabídku bydlení na tomto příjemném sídlišti. Byt, který vám za malou chvilku ukážu, se nachází v tomto panelovém domě, který je zateplený a byla v něm nově instalována plastová okna. Byt se skládá ze samostatné ložnice, obývacího pokoje, oddělené kuchyně, koupelny a samostatné toalety. Byt je před rekonstrukcí, což berte ale jako výhodu, protože si ho můžete předělat přesně podle svých představ. V okolí domu jsou školy, školky, obchody nebo třeba dětská hřiště, jako je tohle. Parkovat můžete přímo před domem, bez modrých zón. Výhodou může být ale také to, že se nacházíme pouze pár minut od letiště Ruzyně. Zaujala vás nabídka tohoto bydlení? Zavolejte mi nebo napište a já se s vámi rád potkám při prohlídce.